Takže holahou, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám u dalšího partu na naší sérii ze hry Hitman Absolution a... Teď mi vypadla nit, kurva. Vítám vás u dalšího partu na naší sérii ze hry Hitman Absolution. Skončili jsme tam, kde předešlem partu. Jak logické, opět a zas a jinak tomu nebude. Skončili jsme tam, kde předešlem partu. Městečko Hope, Jižní Dakota a naším úkolem je oholit syna Blakea Dextra, Lennyho. V uvozovkách oholit. Ale než se do toho pustíme, musíme se vypořádat s jeho takovým radoby tříčleným gangem. Jejíž pisky můžete vidět opět vpravo nahoře. Takže jo, dámy a páni, původně jsem už to chtěl nahrávat včera, nebo nahrával jsem to včera, ale zaprvé mi nejdřív blbnul Bendikem, potom jsem zjistil, že metodou, jakou jsem zabil jednoho z těch tří parchantů, jo, že mi to tak moc nevyšlo, protože pak tady bylo až moc pozornosti ze strany policajtu, jo, tak jsem si říkal, že to udělám trošičku líp, v uvozovkách líp, znáte mi, jaký jsem tady na tuhle hru expert, co se stealthu týče. Jo, takže asi takhle, dámy a paní, asi takhle. Jo, a rozhodl jsem se ještě tež, možná trošičku pokud vidíte menší pokles kvality, jo, zase upřednostnit před Bendikemem D3D Gear, protože jak jsem zjistil, tak by ten Bendikem se trošičku laginka, nevím co to najednou, prostě během těch veder ho jeblo tež v té palici, a rozhodl se mi laginkat, jo, takže opět se vrátím trošičku s větší mírou k tomu D3D Gearu, ale musím nějak přijít na to, jak udělat soubory z D3D Gearu friendly se Sony Vegasem, protože tam to jaksi spolu graficky glitchuje, jak jsem si všiml. Mohli jste to vidět v jednom ze začátečních partů Back to the Future, který jsem už mimochodem dokončil, když zkoukáváte tenhle part. Tak jo, dámy a páni, tak jo. Jak teda jdeme? Parta se nám už rozprchla všemi možnými směry. Vidím, že jeden objekt nám vešel hnedka tady, takhle je tady nějak blízko, tak se podíváme, co a jak bychom tady mohli zprasit. Počkej, bankomat? Nemůžu ho nějak využít ve svůj prospěch? Nemůžu. Aha, tady je prodavačka kolem, které neproklouznu, takže to budu muset udělat jinako. Pardon, chtěl jsem. Počkám, až ten parchant sleze dolů, ať ho tam nějak nepřekvapím. Jo, potom tam vlezu do té místnosti, poté co teda tam tu prodavačku nějak odlákám. A už vím asi, co jsem si všiml, tak tady na stěně, teda na stěně, na regále má rádio, takže tím odlákám její pozornost. Jo. Tak potom vlezu do té místnosti, až on bude pryč, počkám se na něho a překvapím ho hezky zezadu. Třeba dlouho jsme nepoužili... Tohle, dámy a paní, škrtící strunu, ano. Tak jo, takže slez nám hezky zpátky dolů, panáčku. Každopádně, abyste věděli, jak jsem původně plánoval tu vraždu tady tohohle parchanta, jo? On, jeho draha směřuje tam, dámy a paní, tam dozadu, tam je benzínová pumpa, tam jsem uvolnil prostě kohoutek s benzínem, jo, a jak on tam zašel se podívat na svoji karu, kterou má si opravně, jo, tak zkrátka, jak bych to řekl, no... Prostě jsem se schoval do jednoho místečka, tam jsem vystřelil a co je to tam bouchlo, včetně všech těch aut, takže jsem způsobil poprask, přijeli tady posily policejní hlídek, jo, a no, už tady nebylo tak veselé, jako to bylo prvně. Tak každopádně, dámy a paní, teď nadešla ta naše chvíle, takže odlákám tady pozornost tebe. Odejdi, ať já můžu přijít. Vniknutí. Tak, vniknutí, ano, tak. Nepřátelská oblast. Která je samozřejmě bez nepřátel. Tak jo, takže... kam si vejdu? Já se schovám tady za dveře, tady to bude nejistější. Ale musím počkat, až se ten parchant vrátí. O, ty vole, co to tu máš? Juva, mrokovnica. Beru, zabavuje se. Nelegální nošení zbraně určitě. Kufry, někam se chystáš asi na dovolenou, nebo co? Tak jo, kamarád se nám vrací, takže připravit si do ruky toto, nerad bych vole na něho vytasil brokovnici, netka by mě každý slyšel. Tak, ale mohl by si pohnout, kamaráde. Ale čo, tady máme zrychlení, že jo, dámy a páni? No pojď. No, už tady máme jeho trajektorii, takže půjde tam. Takže si mě ani nevšimne, postavil jsem se do dobré pozice. Kdybych šel do té skříně, tak
To bys mě možná ten parchant všimnul. Tak hochu, pojď, vyběhni si po těch schůdkách, ano. Jasně. Kurva, ty vypadáš s tou muskulaturou, jak by v tenen trošičku. Tak hochu. S bohem. A není. A není. Haha. A nemáme. A nemáme ho parchanta. Zbavíme se těla pro jistotu, kdyby náhodou cokoliv. Co ti to zas tak prdí, Hitmane, že máš tady také větříčky zabagované? Dálková výbušnina. Ohohoho, podívejme se na to. To si beru, i když jsem to... Kurva, já to mohl udělat jinak, že bych udělal tam s tím... Ten Silvestr za bílého dne. Jo, mohl jsem ho udělat tam, v tom. Že bych tu výbušninu hodil. Tam bych způsobil poprask, ale... Já mám v plánu udělat jinak ten poprask, dámy a paní. Něco tady bude výbušného. Koukáte přesně na to, akorát to bude někde jinde. Jo, ale nebudu nic slibovat, protože víte, jak to dopadlo v čínské čtvrti. Sliboval jsem oňostroj a hovno hovno. Jo, takže to uděláme kapke jinak. Já kapke jinak. Opatrněji se pokusím a neprofejlit to. Tak, paničko, v klídešku. Klídešku. Nic se nestalo. Natrvalo, no. Já ani nepotřebuji nakupovat, já už jsem všechno, co jsem přišel udělat, jsem udělal. Jsem si přišel koupit duši jednoho parchanta a to je všechno. Teď jdeme teda konečně postoupit dál, takže tady vím, že nemám přístup, co by do téhle budovy, jo, protože tohle je garáž a tady jsou jenom automechanici. Buď si se splašit někde nějaký ten rádoby převlek a kamuflovat se, anebo to zkusit po steltovsku. Jako myslím si, že po tomhle tom okolí jako mám přístup, jo, ale do těch garáží mám taky dojem, že to ne. To ne, do těch vnitřních prostor to ne, ale po venku bych se mohl pohybovat beztrestně. Mám taky dojem. Tak uvidíme, co a jak. A pěkné káry tady máte. O, už jdu pryč. Už jdu pryč, hochu, v pohodě. V pohodě buď. Tak jo, takže nemůžu ani tam před ním. Před něho se skrýt. To děláme, ho. Ne, hochu. Ne. Chtěl by to nějaký zachytný bod, protože jednou jsem už úspěšně kuchnul, tak rád bych kuchnul i dalšího. Počkat, ty vole, tady jsou autoalarmy, nesmím. Co se stane, když vlezu tady? Oh, blbý nápad. Blbý nápad, dámy a paní. Hodně blbý. Hele. Super. Neskrývá se tady náhodou převlek automechanika někde? Co je to? Kanistr. Kanistr, který nepotřebuju. Aha jo, teď jsem tady v garáži. Že bych si vzal hasák. Jo, dobrá, můžu potom třeba zkusit potom po někom, ne po někom, někde hodit, abych nemusel potom riskovat, že by mě někdo spatřil, jako právě teď. No, hoši. Vy tu stojíte zády. Tam je parchant červený, tak já už vím, co a jak s váma. Není tu nikdo? Není, dobrá. Tak jo, takže zapnu plyn, vím, že on si tady půjde zapalit cigaretlu. Teď se schovu do skříně a... Počkáme si na kouzlo. Počkej, špatně. Rychle, dovnitř. Musím se naučit poznávat rozdíl mezi spacem a pravým tlačítkem myši, dámy a páni. Tak, někdo tady jde, vidím tady venku trajektorii, nebo viděl jsem tady. Vidím, stále vidím. Ale kdo to je, nemůžu se koukat do boku, tak nevím, jestli tady ten parchan přijde, ale mám za to, že jo. Přijde si tady odbuchnout, nebo zapalit a přitom se odbuchne díky tomu zapnutému plynu. Každopádně rychle. A tady je. Vykouknout bezpečně. Hochu, kam jdeš? Tohle jsem neplánoval.
Tohle já jsem kurva neplánoval. Měl jsi sem přijít, zapálit si a ty si jdeš úplně někaj do prdelovic dozadu, na to mě poser, vole. A ne, on jde jenom tady. Mohl by se vrátit potom zpátky, ne? Tak co, vracíš se, hochu? Jo, vracíš se. Máš štěstí. Máš štěstí začátečníka. Teď běž laskavě k tomu sporáku. A splň nám to, co tady na všichni, na co tady všichni čekáme. Ano, vyběhni si tady, vole, vypadáš jak buzerant do toho, jak běžíš po těch schodech. A teď už konečně nám udělej tu radost. A splň nám Gas Chamber Simulator. Po hitmanovsku. Nepůjde! On nepůjde! Hajzle! No však já si počkám, kdo si počká, ten se dočká. Já nenadarmo se to říká, dámy a paní, já si počkám. No vidíte ten plyn, už to tady jde. Nejde tu nikdo zpátky? Mohl by ale už tady přijít, protože je takové zatím očekání jenom tenhle part. Jo, jako zabijeme sice potichu, nikdo nás nevidí, ale i tak. My když tohle to jako, jak se to vezme, tohle nebude až tak moc potichu. Protože víme svoje, jo, co výbuch dokáže udělat za hluk. Tak já si počkám. A teď to musí vyjít. Přece tady mi neříkejte, ten sporák je jenom tak. Někdo tady musí přijít. Jo, a zapalit si. Já jenom budu doufat, že to nebude nějaká random osůbka tady, nějaký z těch automechaniků. Tak co, hochu? Uděláš nám tu radost teď? Tam je ten třetí, ale já chci toho druhého, kurva! Tak bude to! Stojí a čumí na tom balkonku. Podle mě nevidím vůbec do boku, co on tam dělá, protože... můj pohled do boku je v téhle skříni značně omezen. I prostorově jsem tu. Klaustrofobici tohle doma neskoušejte. Nebo na vás přijde Santa Claus a naplní se vaše nejhorší obavy. Zazde do řitě, vole. Tak já tě seru, hochu! Já tě seru. Adios. Kurva, viděli mě. Kurva, viděl mě. Nikam. To jsem kapke posral. Ale co, no? Tak jo, tak plyn nebude. Smůla. Každopádně... Chtěl to jít nahlásit, ale nenahlásil. Teď ještě schovat tady parchanta. Jednou se za něho můžu kamuflovat. Není tu nikdo? Není. Vám, že tu má nikdo nevleze. Nějaký Poliš nebo něco. Nějaký Poliš nebo Čechiš. Slovakiš. Tak zbavit se těla. Tak, to bude jenom oškrcení toto. Tak, teď mi dovol se převléct za něho. Tak, výborně. A jsem jedním z vás. Tak jo, jak jsem opět slíbil něco, co se nesplnilo, no, co se dá dělat? Co se dá dělat, dámy a pánové, tak. Teď se tu můžu volně pohybovat, instinktu mám plno. A teď už jenom vyzrát na toho parchanta. Posledního. Tak jo. Jdeme na. Jo, vniknutí. Proč vniknutí? Já tady můžu být. Ale asi ne v jeho osobní blízkosti. A hele. Pánové. Já mám plán. Panek, já mám plán. Mein Führer, já chodím. Ne. Počkám si, až se vrátíš pod tady tu plošinku.
Doufám, že se tu vrátíš. Já stisknu čudlík a hezky to na tebe spadne. Ano, to by mohlo vyjít, pokud teda nezajdeš někaj do prdelovic někam daleko, ale očividně asi jo. Nebudu šaškovat tady s tímhle hajzlíkem. Ty vole, on dáš někaj tam do řiti, vole, to tě smolím, kokote. Ježišmarja, tady je poliš. Co tu robí polišové krucifikus? Krucifikus. Je v perdeli toto. Já vidím, že tady je nějakej... Ne, to jsou odpadkem, se to pytlíček s oblečením. Asi ne, čeče. Nebo ne, to neslouží. Jo, já už vím to, abych odlakal tam toho parchanta. Jo, tak to uděláme. Hold účel světí prostředky, abych se dostal dal. To není určeno pro tohohle bastarda, toho z té Lennyho partie, ale... Pro odlakání pozornosti, už tomu rozumím. Už tomu rozumím. I když... Tady někdo jde. On jde zpátky, ten hajzl. On nám jde zpátky. Ale jak tak koukám, tak trajektorie míjí úplně to, že by se postavil pod to auto. No a co se dá dělat? No. Každopádně pojď sem zpátky, hochu, pod to. Rychle, než on tu dorazí. Chci si užít švandu dudáka, jak na tebe to tady spadne. Tak, zatáhnout za páku. Co to? No, stala se nehoda, dámy a páni. To byla prvotřídní nehoda v práci. Nehody v práci jsou zcela běžné. Víme o tom své. Tak, ten tu nejde. Ale jde tady von. No, tak ho odstřelíme. Mám silver barelky, tak... Myslím, že nebude problém. Musím počkat, až se nám zastaví. Naštěstí už nám tady nic to neblokuje. Tak. A nic, hochu. No, smůla, hochu. Tak, možná jsem si to teď podělal, ale jsem blízko exitu. Teď už jenom odejít. Podezření, já vím, že podezření. Tak, tady, exit. Počkej. Tak, to ne. Tak, a nikdo. Čisto, dámy a páni. Nic se neděje, nikdo nic neslyšel. Střelba tady asi očividně nikoho nezajímá, no je to tež tady také polo-cowboy městečko, tak tady je střelba na denním pořádku, tak proč by někoho to mělo zajímat? Tak! A jsme konečně tam, kde jsme chtěli být. Na Lennyho pozemku, čekal jsem teda nějakou hacindu na takovou polorozbitou barabiznu. Takže... Omrač Lennyho. Takže nezabít, omračit, musíme ho unést jako fakt. Lenny Dexter, outcast, black sheep. He took the girl to earn his father's admiration. Vyděděnec černá ovce. Of all my enemies, he is the weakest link. Making him talk will not be a
Tak jako jestli je vyděděnec, tak možná tatíkovi bude uprdele, že mu vyděděného synáčka někdo unesl, ale tak uvidíme. Uvidíme, třeba se pletu. Dámy a páni. Třeba se pletu.